Nazdar filáci a filačky, vítám vás u již druhé epizody Dark Souls Score of the Motherfucking Sin Edition. Naposled jsme skončili tady u tohohle bonfireu, který jsem si zapl na poslední chvíli před ukončením videa, ale ještě mě stihl zabít tenhle ten skurvenej tlustej hroch, který se tady vzadu prochází. Pokud si pamatujete, tak jsem neměl 1750 soulů, ale měl jsem jich míň. Respektive měl jsem jich předtím víc, ale pak jsem jich měl míň, protože jsem je nepoužil na level up, ale místo toho jsem se rozhodl, že budu bojovat tady s panem Hrochem a pan Hroch mi ukázal hodně rychle dveře, respektive hodně rychle mi ukázal zkratku k bonfireu, která vedla přes jeho žaludek. Jinak když jsem se tady snažil farmit za kamerou velice naivně, jsem si říkal, že ty vole, nemůže být tak zlej ten hroch, přece ho nějak zvládnu zabít a možná úplně nepoužiju moc léčení, tak jsem použil přesně asi tak 6 life gemů a nakonec mě stejně sežral. Ale určitě si říkáte, že mě sežral kvůli tomu, že jsem takový kokot, ale určitě neříkám, že nejsem kokot, to je dost možný, ale v tomhle případě to nebylo tím, že bych byl kokot, ale prostě jsem se pokusil rolnout jeho grep útok, klasicky, že vás chce schlamsnout jako kinder vajíčko ke svačině, ale tentokrát jsem to hezky rolnul, mělo to všechno fungovat, ale nějakým magickým záhadným způsobem jsem se najednou objevil v jeho rukách, potom co se předklonil a sežral mě tak či tak, i když jsem to rolnul, takže tahle hra je kurva rozbitá, opravte ji čuráci. Tak, můžeme pokračovat. Tak, tady jsou samozřejmě tyhle ty zvedači, tyhle ty vstávači. Takhle nějak vypadám mimochodem, když vstávám ráno do školy. Taky jako takový plesnivý, velice nenávistný a snažím se zabít toho, kdo mě zbudil. Což díky bohu bydlím sám, takže zatím to ještě nikdo neschytal, ale když jsem ještě bydlel s někým, tak wow, byly to krušní rána. Takže si to vybím jenom na budíku, který většinou zahodím někam do prdele. Respektive mám touhu to udělat, ale pak mi dojde, že je to telefon, který mi stál kurva hodně. Respektive nerad bych si ho zničil, když jsem si ho kupoval za své peníze a potom si to rozmyslím. Tak, human effigy zatím nebudem používat, HPček máme relativně dost, zatím ten kres neubral za stolik, tak bombu naštěstí netrefil tady debílek. Já ani tady asi nemusím zabíjet, ale mě jde o to, že já bych se rád dostal k tomu frajerovi nahoře, protože on by mi z něj mohl padnout jeho meč, protože ten, pokud se nepletu, má fakt dobrý moveset, teda takhle, tím jsem si jistý, že má dobrý moveset, ale nejsem si už tak jistý tím, jestli... Jo, mimochodem za kamerou jsem tady nafarmuji jejich zbroj, Hollow Infantry Armor, teď tam na sobě je to lehčí než to, co mám. A Hollow Infantry Boots jsou těžší, a já vím si tohle, protože to je lehčí. Já teďka se budu snažit mít tak nějak pod 50% equipment loadu kvůli tomu, aby jsem měl rychlejší regeneraci staminy a taky rychlý roly. Tak, tady mám 10 life gemů, který ještě mám. A tady je nahoře ten frajer, že jo, který se... Jo, seš tam. To je zajímavý, že mě chtějí ještě vzít mezi sebe, že jako pokud se snaží zabít, protože s tím, jak jsem plesnivej, tak vypadám už jak oni. No, každopádně, vyšpláme se sem nahoru. Takzvaným rychlošplhem, mým patentovaným chvatem, kterým vybíhám všechny žebříky i nežebříky. A naběhneme tady na frajera, který tu má v ruce meč jak kokot a snaží se úplně u něj. A chcípl na full damage. A něco z něj padlo. Já skočím dolů, já bych neměl... No. Tak nějak doufám, že looty zůstávají na tom místě, kde animáci umírají. Protože jestli ne, tak tohle byl možná... Nevím to jistě, ale je dost možný, že to byl ten meč, který... Tohle, ty kokote, nech mě bejt, teď jsem se obnul v humanitu, vole. Že ty chceš, aby jsem byl zase plesnivý, no, ne? Ty mi závidíš moji krásu, víš, teď konc. Tu hezkou kéru, ty moje hezký vousy, no, hned jsem sexy, hned bych se bojil. Teda, cože? Každopádně, doufám, že ten loot tam zůstal, jako ty souly tam jsou, to je jasný, ale teď jde o to, jako těch soulů je tam docela dost, nějaký 2700, což v tuhle chvíli by měly být nějaký dvě úrovně, což je rozhodně fajn, když jsem zatím jenom level 13. Každopádně, ježiši ty vole, tohle už se stává zvykem, že já vždycky tady jdu, dojde mi stamina, protože se snažím toho týka rychle zabít a tenhle retard mi střílí luk přímo mezi nohy, a spíš přímo do čela. A já dostanu stegra, naštěstí tam není nikdo, kdo by mi dal pořádný útok kritický, který můžete dát někomu, kdo nemá staminu. Tak já dám pořádný heavy, ale ty vole, jsou docela bomby, kdo tohle bych mohl začít možná víc používat ty heavy a taky. Jste vůbec
Já tady vůbec nevyužívám ty věci, jak bych měl, si říkám. Tak, rychle to tady šplhneme nahoru. Tady se myslím dá healovat na tom. Jo. Já jsem právě nevěděl, ve kterém díle to zavedli, jestli až v trojce, v Bloodborne nebo kde. No, jakoby vím, že Bloodborne není Dark Souls série, ale je to Souls hra, takže jsem nebyl jistý, všim to byl. Ale tak je vidět, že už je to tady od dvojky, což je super. Myslím, že to tak je léčit na žebříkách, nevidím důvod, proč by to tak být nemělo, je to rozhodně brilantní vychytávka. Aha, tady kokot. Počkej, vy ho můžete, myslím, jo, vy ho můžete schodit. Počkej, vy ho můžete... Ou, on schodil mě. Nevadí. Ale už jsme ho stihli ubrat, ty vole, tak já mám teda ránu docela, jako. Throwing knife, nice. Já mám docela ránu, jako, jestli jsem dal takhle velký damage pěstí. Já jsem jenom dva údery pěstí a už... Už mu štěstí nepřeje. A, loot tam není. Fuck. Nevadí. Tak ho zabijem po druhý a třeba z něj ten meč padne. Respektive, já nevím, jestli z něj původně vůbec ten meč padl. Je dost možný, že z něj nepadl. Jinak, jestli se teď koukáte na ten jeho moveset a říkáte si, vážně, tohle je ten moveset, který chceš? Ne. Když tu zbraň máte vy, tak nemáte takhle postižený moveset, jako kdybyste byli malomocný retard, který právě utekl z nemocnice, ještě k tomu má koronavir a má umřít za 5 sekund. Oh shit. Tyve, jestli jsem... Že ty jsi přišel, protože jsi myslel, že mluvím o tobě. Ne, o tobě jsem nemluvil, mluvil jsem o tobě. Okej, hoši, já vás tady nechám teda. Jo, já radši půjdu, protože tohle se mi úplně nezamlouvá. To nemám nic proti gejům a nemusí to provozovat přímo přede mnou. Tak, tebe sejmu. Nice. Okej, tady máme dalšího ležícího, který samozřejmě to předstírá, což už jsme si ověřili v minulém díle. Tady je další, ale já radši budu postupovat pomalu, ale jistě, než tady chcípnout. A asi můžeme jít dál. Nezvedá si nikdo? Okej. Fakt ne? Okej. Dobrý. 3000 soulů. Tak, tady je zkratka, která vede sem, ale není to moc výhodný, protože vás tady zhrubou. Já si myslím, že výhodnější jít tudy a zhruba tohohle týčka, který se na vás pokusí dát jump attack, který mu ale nevyjde. Jdete sem, tady zhrubete, tady jsou dva totiž. Respektive byly by tam tři. Teď nechápu prostě to čtyři dokonce. Určitě ty máš jenom pěsti. Ok, ještě že tak, ty vole, kdyby jsi měl meč, tak bys mě možná i zabil. Nebo to asi zas ne, ale... Tak, Woodbolt, to je do kuše, myslím. Ale já kuši mít nebudu. Tve, hoši, tyve, co se to tady děje mezi těmi levojákama, jo? Jako, já fakt netuším, ale... Mám pocit, že se tady nějak rozmohla homosexualita. Oh. Tady je tenhle ten frajer, ze kterého by mi zase mohl padnout meč. Budu v to doufat. A u toho zhrubu samozřejmě, u toho doufání. A jak padne meč? Nepadne meč. Já si myslím, že ale tady image jeden jde najít, který má, myslím, že Fire Enchant, ale já nevím. On je tady docela kousek, jo, ten meč, o kterém mluvím, že tady jde najít, ale já si nejsem jistý, jestli se k němu můžu dostat už teď. Tak, tady myslím, někdo za rohem, ne, není nikdo za rohem. Tak, tady je tenhle ten lukostřelec, který mi samozřejmě sere, protože lukostřelce nikdo nemá rád. Tak, teďko ty pojď za mnou, aby po mně nemohl tvůj kámoš házet bomby, který tady stojí nad náma. On se teď může házet tak maximálně na svoji hlavu, což mu bohužel nedá damage, ale aspoň to nedá damage mě. Tak, teď jsem tě sejmul, vysprintuju si tady nahoru. Přibiju tady ke kamarádovi, který hodí ještě svou poslední bombu. Ok, bohužel mi došla stamina, naštěstí jsem si jich zabít. Firebomb, nice. Jedna firebomba. A prosím tě, kolik si jich teda ve zkušenosti měl? Já se vsadím, že když tam čekal, tak by házel do nekonečna. Ale když já z něj chci nějaký loot, tak je to jedna firebomba. Co to bylo? Sheep. Ok, ty stráči, jen počkej, já si pro tebe dojdu, dřív nebo později tu tady budu, dej mi chvilku, za chvíli tam dojdu, no za chvíli, já úplně nemířím přímo tam, ale vidět si ho přece můžem, tohle jde otevřít, jo, jde to otevřít, to je super, kurva, tohle už není tak super, jak to jsi slyšel ty parkanty, co, ok, ty umíš nějak dodžovat dozadu, pozor, pán se blokuje, ale bohužel můj úder přiletěl dřív, než si mě stihl zabít, což teda tvůj úder by mě nezabil, ale víš co. Jako, aby jsem byl upřímnej, ty údery přiletěly tak nějak na stejno, ale můj... Ruger, můžeme si vyvolat Rugera, který má taky ostatnou kouli, nice, ale já spíš budu solo.
tak tady je bábuška, od který, když si koupíte věci za, myslím, že 10 000 soulů, tak vám dá speciální prsteny, díky kterým získáte víc soulů. Tak přesuneme se do Majuli, protože si chci dát level up, když jsem tady tak krásně prošel tuhle tu pasáž a mám u sebe 4 000 soulů. Samozřejmě neplánuju umřít, jo, jako upřímně, jako nechtěl jsem to říkat, ale sice jsme měli menší fail v první epizodě, ale v téhle epizodě, kromě toho, že jsem spadl, protože gravitaci hold neodoláte, tak už nebude ani jeden ryb, což znamená, že jsem si ty souly klidně mohl nechat a dát si level až nakonec, ale já chci mít větší damage, aby jsem to mohl rychlejc proběhnout, abyste měli víc contentu, takový já jsem. Děkovat nemusíte. Já to pro vás dělám z čistý lásky. Tak, každopádně. Furt doufám, že jsem dobře slyšet, ty vole. Protože jsem si všiml, že jsem nějak byl hrozně potichu, jak usil ten Sanctuary, já jsem to myslím pak nějak fixnul. Ale nevím, možná v nějakých pasážích jsem furt nebyl slyšet. To je celkově tak nějak můj problém, protože já se to snažím vždycky vyřešit, ale it's locked, jo, to je zkrátka vlastně. Se vždycky snažím vyřešit, ale potom třeba změním hru, nebo se omlem roštelu nějakým způsobem nastavím zvuku, je to všechno vlohy zase. Tak, skočím jsem dolů. Ale který by měl být za chyžel váci, který jsou velice oblíbený v tomhle díle. Tak, drop útok, ok, tam byl úplně drop útok, ale nevadí. Svůj účel to splnil, umřel. Ok, tak vy se tady ve dvou. Okay, tohle se mi vůbec nelíbí, ale tohle ten gangbang. Jako to, že jste tu ve dvou a budu mít víc soulů, to se mi líbí, ale to, že mě tady zhrubé, to se mi vůbec nelíbí. Tak ty se tady hezky klidně opírej o tohle, to ti nechám. To si klidně dělej. Tak já bych mohl slíst dolů, ale kdyby jsem slezl dolů, tak se můžu vyzvednout tohle naháče, který tady se prdelí s lootem. Musíme k němu skočit. Nice, to se mi povedlo. No, když vás nepochválí nikdo jiný, musíte se pochválit sami. Tak, skočím takhle zpátky. Nice. Teďkonc vlastně můžu se skočit sem. Oh, tady je týpek, to jsem si vůbec nevšiml. Jestli ty se si náhodou neloudnul až teď, kamaráde. Počkat, to jde. Ok, to jde vylíst. Jako očividně, ale taky divný, hrozně jsem se bál, že chcípnu a nějak se propadnu stěnou a zlomím si všechny nohy. Teda obě. Ne, že bych měl víc nohou, teda jako nevím, já ta postava nejsem, já za ní jenom hraju, takže nevím, kolik nohou má, ale myslím si, že má maximálně 3. Okej. Okay. Vy se tady docela schováváte, docela splýváte s prostředím, to je trošičku jak ve Vietnamu, se dobře maskujete, vy křováci. Aha. Tak, tady jsou skamenělí týpci, ale jakoby doslova skamenělí, že ani nejde s ním nic udělat, nemůže tam dát žádný kořen mandragory, jak v Harry Potterovi, abyste odkamenili. Tak, tady je první želvák, nejde jim dát backstep, jak byste mohli pochopit, když mají tak skurveně obrovský železný plát na záde. Tak, tady blije bazilišek do té díry, nejdřív tady vyřeším želváka. Oni neštěstí mají extrémně, ale extrémně pomalý údery. A vždycky dávají jenom jeden úder, ale pokud jste postižený kokot jako já, tak ho schytáte. Tak dobrý, tomuhle jsem se vyhnul. Jak jste mohli vidět, tak mě to úplně... Jo, aha, dobře, ok. Jak jste mohli vidět, tak mě to úplně rozhodilo. I když mě tím netrefil. Tady je další želvák, ok, to jsem ani nevěděl. Jo, oni se takhle lehají na záda. Pokud to dožnete, tak máte free damage, ale pokud jste pokud jak já, tak... Ten free damage nemáte! Ty vole, jejich kije jsou fakt... Neee, chudný! Toto se mi vůbec nelíbí, kamaráde. Naštěstí, když je mlátíte zepředu, tak nemají zase takovou protekci, protože ty retardi si veškerý armor dali dozadu. Food soldier shield, ok. Počkat, co? Protože ty retardi si dávají veškerý armor dozadu. Což znamená, že jsou zepředu velice zranitelní. Tak tady je zombie, který ani zbraň nemá. Ty vidíš, tady válí meč, proč jsem sebral? Lučku, ty debile! Ach jo, nic nikdy nepoučí. Tak, tady zatímhle to flambuje a dá se tam potom dostat výtahem, kterým se jde jak na boss fight, tak i tam. To je boss fight, o kterém jsem mluvil, že jsme ho v té epizodě mohli stihnout.
Tak, a teďka potřebujeme kurva rychle prosprintit, jinak mě flambne. Tamhle ten... Jo. Vidíte, už se tam připravuje a už se tam odpaluje. A on vždycky v určitém intervalu se tam vyblije a odpálí to tam, začne tam hořet. A já stavím s duši hrdého rytíře. A kurva, tohle stíhám. Tak ty to odpal tady, až to přestane hořet, dobrý. Já to tady rychle otevřu. Don't mind me. OK, dobrý. Sice jsem schytal damage, ale jsem tady relativně safe, respektive jsem tu absolutně safe, jenom potřebuji teď si tohle vybrat. Já teď vůbec nevím, jestli ho můžete zabít nebo ne. Fire Longsword, to je to, co jsem hledal. Tak to je Longsword, která je enchantnutá na fire. Nemá sice Cčko v síle, ale. Má toho 110 a to má 78 a 78, což je 160, což znamená, že je to větší damage. Tohle to je, myslím, ne. No to je ten meš, který jsem chtěl najít, ale není. Tak nějak mi teď dochází, že to asi není meč těch týpků. Tak, hodí to tam i bez toho, jak tam já přišel, jo, hodí. A můžu ho zabít, nebo ne? Ne, nemůžu. O kurva. Možná nějakýma bombama, teoreticky. No, nemůžu ho zabít. Naštěstí jsem zdrhnul. Jo, dobrý, stih jsem zdrhnul. Tak, máme Fire Longswordu, což je skvělá zbraň. A já se odsud nemám jak dostat, že jo? Nebo mám? Čekat. Vezu sem. A jak mi tohle pomůže? Já vím, že je tu žebřík, ale... Jo, jasně, já můžu vlízt dovnitř. Můžu vlízt tady zpátky dovnitř. Tak, jasně. Jsem back. Jo, já jsem se vlastně sedl k bonfireu, takže teď musím projít co jít znovu. No, tak aspoň můžeme otestovat náš nový longsword. Docela sexy moveset. Přímě. Tak, bombičku sem hodí. Ty vole, ale to krájí jak kokot. Já jsem tenhle ten meč snad nikdy nepoužíval. Mám opravdu dobrý moveset, tak on se... do prdel! Tak já tu mluvím o movesetech a oni mě mezi tím tady zabijou, kurva. Přetoč si to. Dobrý. Doufám, že mě nenaběhne někdo ze zadu. Tak, throwing knife. Nebo možná to je longsword, to co mají... kurva! Ty volá dost. Já nemám tolik healů, ty blbečku. Myslím si, že se dají koupit i life jammy u tamtý čupky, jenže když si koupujete léčení, ty vole, to je... To se nedělá, to je něco jako vzít si půjčku. A úvěr, když jste student, to je prostě stupidní. Tak, tady je... Ne, tady nikdo není. OK, tak nevím, odkud na mě... Jo, teď jsem ho zabil přece předtím, na začátku. Tak, tahle se měla prodala... Dobrý, já se jí málem teďko švihnu, což by bylo docela na hovno, když ten můj meč dává takový damage, to by možná, no, nevím. Má to nějaký skrytý... Ne. Nechci ty. Nechci to! Fuj! Má to nějaký skrytý ty? Jo, Raises Item Discovery, tak to si upřímně koupím, protože já stejně budu spoustu věcí chtít získat z dropů. Takže tohle se mi bude extrémně hodit. Tak tohle je Leningradský, to jsem si mohl vzít vlastně, protože kdyby jsem si to vzal, tak můžu odemknout kováři, to je klíč, který potřebuje náš kovář, aby mohl začít kovat. Každopádně já si tady vydělám tyhle ty prachy, to zvládnu. Teď se tu pokusím o velice šarlatánský kousek. Tak, čekal jsem si jenom čas nahrávání. Já se tu pokusím o velice, velice šarlatánský kousek. Vyvolám si tu někoho, nejspíš, nejčí prvností, aby jsem měl vůbec šanci to zvládnout. Měl by jsem být chlap a měl, no i když... Na tohle se mi to bude podle mě kurevsky hodit. Já bych se totiž rád. Tady je totiž jeden boss ještě předtím. OK, tak tenhle je drsnej. Jsem si spíš nemohl vyvolat toho, aha, toho nemůžu. Tak, kaminomet. Čus, pojď se mnou. Tady si na duální a s kými terama, prosím, kámo. Tohle by měl být, myslím, jiný hráč, když se jmenuje zrovna takhle. To by měl být jiný hráč. A já bych byl rád, kdyby mi pomohl s tím, kdyby mi pomohl s boss fightem, tak, nice, kámo, to si to myslím otevřít nemůžem, ne,
Ne, tohle nemůžeme otevřít, tak. Tady je ten nastav s halberdou, kterýho tady se švihámena naštěstí. Nice, tomu se říká Jolly Cooperation. Tak tady je mlha, která nevím, jestli vede na boss fight upřímně. Tf. Proč tady klečíš, vole? Nebo tohle je možná zadní vchod na boss fight upřímně, já se nejsem teď jistý, ale mám takový dojem, že je. Oh, on to tady clearuje, já si tady vezmu loot. Soul of Elastan Dead. A teďkon asi půjdeme sem, ale já jsem nevěděl, že tohle je boss fight. Je to boss fight nebo ne, ty vole? Ne, není to boss fight. Ne, jo, jasně, že to není boss fight. Ale nechci jít sem, nechci jít sem. Pojď za mnou. Ty debile! OK. Jo, počkej, ne, jasně, že chci sem, já jsem pokud. Jdeš dobře, kámo, jdeš dobře, já jsem jenom retard. OK, tak. Jestli takhle umře můj samon, tak to bude hodně rychlý. Tak se podát nemůžu a zezadu mu dávám mikro damage, jak jsem říkal. Tak. Ah, umřel. Nice. Tam mi opravdu hodně pomohl ten samon. Tak, nevadí. Já teďkon si tu probourám cestu. Bombou. Počkej, odkud tam mě hází jen kokot? Je odsud. Tak by jsem byl... Pojď to sem. Ty vole, ne, ale ne takhle ty kokot. Ne! Žádný takový. Či co tu děláš? Roll! Heal! Ty vole, roluj! Tak. Hit, hit, hit. Tak a teďkonc já potřebuji, aby tenhle moula to mě nehodil teď, ale aby to na mě hodil až v tuhle chvíli, kdy já budu stát přímo tady. Tak dělej, hoď to. No já vím, že to chceš hodit. Dělej, hoď to. No a šup. Takže tohleto odpálí cestu sem, což je cesta k bonfireu. Což je úplně super, takže já si tady kecnu. Si doplním flaštičku. A nakoupím si life jammy upřímně. Tak, nakoupím si life jammy. 3, nice. Tak. Tady si asi vyvolám v tom případě novýho samona. A hrozně rád by jsem byl, kdyby to vyšlo tak, jak bych potřeboval. OK, tak samona si nevyvoláme. Odds are against me. A OK. Pokud, ty vole, to bude letě... Zkusím to. Pokusím se to dát. Tak tady jsou tyhle ty retardí, tenhle na mě zase bude podle mě házet bomby. Kámo, vy jste tak otravný, tyhle ty kokoti jsou tak strašně otravní. Protože vy se na ně nemůžete dostat přes ten štít, jako vůbec. Tak tenhle o mě zatím nic neví. Já bych byl rád, kdyby tak zůstalo. OK, už si mě všiml, to se mi nelíbí. Tak v tom případě já si radši tady vypiju tohleto. Tak, no. Teď konc. Když já vylezu sem nahoru, což bych byl rád, kdyby jsem stihl, OK. Tak, teďko. Já bych byl rád, kdyby tenhle ten tupek cípl rychle. Tak a teďko sem skočí tenhle čura mrt. Což je boss fight. A tenhle ten boss fight můžete dát už teď a pokud ho dáte už teď, tak on se neobjeví na tom místě, na kterém by se normálně objevil ten boss fight, už tam nebude. Ale je to docela těžký, protože pokud byste to dělali tak, jak to máte dělat, tak máte docela velký počet levelů víc. A navíc na tom místě, kde se s ním normálně bojuje, je balista, kterou můžete dát fakt jako brutální damage. Což je docela pochopitelný, protože ono balisty většinou dávají velký damage, obzvlášť do tapeka, který je sice jako vypadá docela drsně, ale... Který vypadá sice docela drsně, ale furt je to jenom tapek. Tak. Já si bohužel nemůžu dát fire resin, nebo electric resin na tu svoji tu. Na tu svoji zbraň, protože ona je ohnivá. Tak tohle to bych hrozně nerad dostal, za první vám to dá damage, za druhý vás napíchne na meč a za třetí vám to dá krst, což znamená, že... Počkej, já ani přesně nevím, co dělá krst v tomhle díle. Tak jsme na docela slušný cestě, máme ještě 13 life gemátorů. Ale já bych potřeboval nějaký úder, při kterém se můžu vyhýlovat. Tak jak se vyhýlu teď? Dobrý. Nice. Kdyby si v tomhle pokračoval, by mi to asi vůbec nevadilo.
Když jsi pokračoval v tam těch úderech, co děláš, co jsi teďko dělal celou dobu furt, tak ty nájezdy, to je fakt fajn. Upřímně vůbec nevadí. Tak, vydá tohle, jasně. Některé útoky u těch bosů jdou oběhnout totiž. Já nevím, který přesně, zrovna u tohohle. Okej, tohle sto. To myslím, se dá podeběhnout, ale nebo jsem si jistý, jak jsem to radši rolnu. Tak, teď on švihne, teď tím dám úder. Tak, dobrý, půl HP. Máte na to jenom jeden pokus, což to dělá ještě o to těžší, protože když chcípnete teďko v tuhle chvíli, tak on už tady nebude. A můžete ho pak už zabít jenom na tom normálním místě, kde je boss fight. Tak, dobrý, dobře, netrefil. Okej, fajn, jenom jeden úder, vždycky jenom jeden úder. Hezky, pomalu, ale jistě zvládnu to. Tak, jeden úder. Nice. Dobije se stamina. O to! Okej, dobrý, já už jsem si lak, že to je to napíchnutí. Akorát jsem se tady divil, že mu nezmodral meč. Oh, počkej, proč jsem dostal takovej damage? Tak, vyhýluj se. Nej, tak tohle ale by dost. Já jsem dostal damage, když jsem to rolnul. Tak dobrý, tohle jsem povedlo rolnout. Tak roll. Hit. Jak se omlouvám, jestli jako nekomentuju nějak, jako normálně komentovávám, ale já se teď fakt kurevsky soustředím na to, bych ho zabil. Já si mám pocit, že se mi to snad nikdy nepovedlo. A bylo by to fakt mazecký, když se mi to povedlo ještě k tomu na let's play. To bylo opravdu úžasný. Okej, tohle se fakt nevím, jak funguje, proč mi to dává hit, i když to roluju. Tak teď on zdá smash do země, nice. Tak já mu dám jeden úder. Tak. A zase ten pich, ten tvůj slavný pich, 10 damage jenom, protože jsem ho trefil do štítu. On totiž z té strany, kde má ten štít, tak dostávám o dost zmenšený damage. Kámo. Hej, ale tak. Dobrý, hiluj se. Kámo! Hej, ale tohle je blbost! Do píči! Ten pokus vypadal tak dobře, kurva! Do prdele, no, tak nic, no. Jak nevadí, s tímhle sráčem se ještě uvidíme. Budeme se mu moc pomstít, ale bohužel to už nebude tak cool, protože ho nezabijeme na poprvý. Ale jako dobrý pokus. To zase jako... Nebylo to vůbec špatný. Bohužel se to minulo skýženým výsledkem, ale aspoň dobrý pokus. Na to můžu být hrdej. Teď když vlastně tam půjdete, že tady zabiju želváka, zabít vlastně teď nebudu, že mu mě hrozně smešnul, protože tenhle kokot na mě hází bombu. Tak tady je frajer. No tak vidíte, že tady je frajer, který předtím nebyl. No vlastně někdy je dokonce víc těch frajerů. Tak já se tady vyhýluju. Výhoda livejamu je ta, že vy během toho, co se healujete livejamu, tak můžete sice pomalu, ale můžete chodit, což je rozhodně fajn. Ono jako upřímně, pokud si nafarmíte dost, abyste mohli se healovat čistě livejamama, tak jste schopný tu hru projít mnohem snáš. A právě že v těch pozdějších fázích hry, kdy jako fakt máte strašně moc soulu, tak spoustu lidí říká, že je to nebalancovaný, jak se můžete tím léčit. Já se budu snažit si nějak nestakovat lifejamy. A jenom jsem to chtěl teďko zkusit na ten boss fight tady nakoupit. Tak, okej, dobrý, kámo. Tak. Okej, to se mi nepovedlo úplně. Doufám, že stihnu odrolovat. Nice, stihl jsem odrolovat. Tak, ty vystřelíš, ale dobrý, ten šíp letí extrémně pomalu. Díky bohu, ještě že tak. Tak 600 soulů za ní, to je fajn, za tohle 90, za tohle je to. To se nikdy nerozbíjeme, protože jde bez pomalu. No. Já se vydám tady dál, aby si nějaký progress. I když, počkat, kolik máme času. Ojojoj. No, už nám z času nezbývá, tak já ještě tady dojdu k chlapíkovi asi, nebo, no. Tak. Udělám ještě tohle. Tady jak vidíte, tak jsou balisty. A ty balisty vystřelejí, takže musíte jako prosprintovat. A když takhle prosprintujete, tak vás ty balisty netrefí. Nevím, jakým záhadným způsobem vystřelí, když za nima nikdo nestál, ale... O kurva, ale je to tak.
Myslím si, že je tam možná nějaký tlačítko v zemi, nebo nevím. Taky se tu extrémně setmělo a jsou tu tři tyhle idioti, kteří jsou velice agresivní a rádi vás zabijí. Ty vole, přestaň. Přestaň na mě... O kurva. Já vůbec nevím, jak se jde nahoru. Jo, žebří. Aha. Tak, kde jste vy, debílci? Vy jste se tady sekli? Okej, dobře. Chtěl jsem říct, že mi je to líto. Není mi to kurva vůbec líto, protože jste vyjebaný kreténi. Ty vole, hej, oni mě ale zabijou! Proč máte takovej skurvený damage, vole? Jste tak extrémně útoční, vy čuráci. Tak to je ten, který už je na hit, který, vole, žije nevím jakým záhadným způsobem. WTF, co tady trse? Vy můžete se uklidnit? Prostě jako slyšíte nějaký beat, o kterém já vůbec nemám tušení, nebo co? Tak, tohle je ta truhla. Stejně jako jsou v Dark Souls jedničce mimici, tak tady jsou v truhách, myslím, že taky někde mimici, ale bejvají tady takovýhle pasti. Jako třeba tahle ta poison pas, někdy jsou tady i různý jiný. A tady v týho je Titanite Chart. No a já asi tuhle epizodu, nebo Pharos Lockstone. Tady jsou různý jakýhle otvory. Takovýhle držky, do kterých strčíte šutr. A když do nich strčíte šutr, tak to udělá nějakou speciální věc. Ale myslím si, že je jenom omezený počet Pharos Lockstone ve hře, který můžete získat nebo si ho nakoupit, což znamená, že já si nějak budu dávat bacha, aby jsem využil na dobrých místech, protože jsou místa, na které rozhodně chcete použít. Myslím si, že jsou tam i nějaký skrytý zbraně, looty a tohle. Nejsou tam vyloženě jenom souly třeba, ale je tam toho víc. Tak. Tam nepůjdu. Tam totiž nás čeká taký malý překvápko. To bude teaser na příští epizodu, že vám ukážu, co je tam za tou branou. Ale teďko se vrátíme se do Majuly. Ale ještě předtím, než se vrátíme do Majuly, tak si ho tady od bábinky koupíme za 1000 soulů klíč pro kováře a myslím si, že budeme moct i vylepšit naší zbraň. Myslím si, že jenom jednou, ale budeme moct. Tak, buy item, jeho klíč, super, nice, back. Tak, travel, Majula. Zweihander, jo, to možná budu používat, mám pocit, že je na sílu, ale já nevím, on je, v jednice byl na sílu, ale já nevím, jestli tady je taky na sílu, tak. Máme jinak nějaký souly, co si můžeme popnout, takže já si tady asi popnu nějaký ty souly. Tady, mimochodem, skvělá inovace oproti jednice Dark Souls. Můžete takhle hezky si... No ne tohle, co teď dělám, ale vy můžete jít do inventáře, můžete jít sem a dáte use a řeknete, že chcete použít 4 a použije vám to 4. Tak to je 800, levelnil jsem stejně nějakých 1300, takže jich mohu mít na 2 levely. A nejdřív se podívám, kolik to. Tak, otevřeme mu. Tak, použili jsme tvůj klíč, když se s ním pokecneme. Ale ještě ho předtím vykradem, protože tu má truhlu. Kdo by určitě nevyužil, takže si prostě z ní vezmeme to, co vnímá. A je tam short bow, což je mi docela upřímně. Tak, sedneme si k bonfireu, aby se to načetlo. A měli bychom si moc vykovat naší zbraň. No, vykovat, vylepšit. Tak, už by měl být tam. Jop. Je tady Stušková. Not roam around like you flirtatious vagabonds. Oh, what does it matter? Go on, show me what you've got. You're equipped. Let me have a look. But do it quick. Tak, repair, to je, když si úplně vymožně zlomíte tu zbraň, můžeme si u něj něco koupit. Battle Exa, co má C-čko v síle, Broadsword, Longsword, to si možná ale koupím přímě ten Longsword. Mace, B-čko v síle, nemá špatný moveset, čili to je 100, to je 120. Já si asi koupím ten Longsword, který bude mít hezký scaling s naší sílou. Asi si ho koupím, protože bude mít scaling s naší sílou. A rovno se ji vylepšíme, Reinforce, tak tady je ten náš, který má scaling. Tak a potřebuji dva, no tady potřebuji jeden, ten první, OK. Jo.
Tak, back. Back. A teď konc. Si reklipneme ten náš longsword, co jsem si vylepšil. A máme krásných 123 damage. Jistíme s tím sexy movesetem. Který se mi dost zamlouvá. Takovýhle pich, co to dělá po rolu. Počkej, co to dělá po rolu. No, OK, nice, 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 nice. Ale štít si možná můžeme sundat, bo na to ubere equipment load, co? Jo, nice, to jsem přesně chtěl. Super. Protože tenhle se nedobíjí staminu, že není důvod ho mít. Tak, kolik stojí? Protože co? Jo, aha, já jsem našel Estus Flask Shardu. Jo, tak o tom mluvila, tak co, sorry, jsem to přeskypoval, já jsem myslel, že máte svoje klasické keci. Ale já jsem našel Estus Flask Shardu, takže můžu mít dvě flašky, super, to jsem se ani nevšim. Tak, 1000. No, Viagru, chceme Viagru, ne, já spíš možná si vylepším staminu. Což mi je trochu zvýší životy, on každý level vám tady zvýší plus minus trochu životy. Tak, chci víc staminy, až můžu dělat víc píčovin. Stalo to 1000 a teď to bude stát kolik? Kolik stojí level up teď? 1150, no tak to myslím, že mám na level další. Ještě tady skrze tyhle souly. Počkej, ne takhle. Takhle, use. Tak, 4. OK, no tak to kurva mám na level, ty vole, to mám i možná i na 4 level. No ty vole, OK, no tak to mám na hodně levelů. Nice. Level up. Zvýším si sílu o 2, možná zvýší damage o 5. A zvýším si staminu a trochu HPčky. Tak už jsme ho 21, velice, velice krásný na druhou epizodku. Sice ještě nepřišel žádný boss, ale to nevadí, protože bosse se v příští epizodě dočkáte a možná rovnou dvou, protože jeden je jednoduchý a druhý jste už viděli. Takže by to mohla být double trouble epizodka, no? To bude teda všechno pro dnešek. Doufám, že jste se dobře bavili, doufám, že jste se skvěle bavili. Uvidíme se zítra, nebo nějaký další série, nebo u něčeho jiného zajímavého, co se rozhodnete sledovat na mém kanále. No a do té doby se mějte krásně a přežijte koronu. Vím, že to tady teď v Česku docela halus, tak aspoň užívejte moje videjka. No a do příště, nazdar.